Nadměrnou vlhkost v domě vnímáte, cítíte. Tak s ní bojujte. Díky jedinečnému systému cirkulace vzduchu i skrz tabletu zlepšuje Cerezit Stop Aero pohlcování vlhkosti až o 40%. Vyzkoušejte jeho účinnost i vy. I ve vaší koupelně způsobuje vlhkost problémy? Pořiďte si nový pohlcovač Cerezit, speciálně navržený pro snížení vlhkosti v koupelně. Cerezit Aero 360 do koupelny.